Pošel bych na to moc lidí vytáhnout. To je prdělenost. No, že nevidíte. To bude strom, hele. Stejně když tam půjdeme, zkusíme 2-3 pokusy a jdeme. Že jo, já si to zkusím. Je to natáčí pořád nádherně na to, jak jsou daleko. Já chci zkusit betonem. Čum, čum, čum. Čum, čum, pořád na ně vidím úplně nádherně. Ho dám, kámo. Věřím. Čím já chci zkusit? Dobře ostrý. Já chci zkusit beton na břicho a ten... Pořád vás mám. No, tak tě nemáš už. Do prdele. Už. A, si píč. A mám hovno.